Krásný den, milé ženy, moc vás zdravím. Moc vás zdravím, město ještě startuje. Tak vítám vás, nebo vítám sebe u vás doma, u vás z mobilu, kdekoliv mě zrovna pozorujete, sledujete. Já si zkontroluju, jestli vysíláme do skupiny. Protože jsem zjistila, že si to skutečně dělá, co chce. A nevysílá to vždy, jak má, takže na profilu vysíláme, to vidíme, ale na stránce se to opět neukazuje. Tak na to musíme v obráceně. Takže dáme copy, perfektní. Je to záhada pro mě. Je to pro mě záhada. Takže chvilinku ještě. A uvidíme, jestli se ke mně někdo připojí, když tak to budete mít tady ze záznamu. Takže ještě jednou krásný den, moc vás zdravím, mé jméno Daria Janíčková, jsem zakladatelkou komunity pro virtuální asistentky, virtuální nejen asistentky, protože je to prostě nějaký název, pod kterým jsme nějakým způsobem začínali, který je nějak známý, ale samozřejmě i pokud děláte cokoliv podobného a říkáte tomu jakkoliv jinak, třeba růžový jednorožec za klávesnici, jak ráda říkám, tak i tak sem patříte. Dneska bych chtěla dojít do tématu služeb, protože se mi za poslední týden připluly 3-4 takové zajímavé dotazy, které já si vždycky říkám, že to lidi už všechno ví, tak o tom nebudu mluvit a zjišťuju, že vlastně tak úplně ne, takže se k tomu vyjádřím ještě znovu. A pokud budete mít jakékoliv otázky, tak samozřejmě píšte. Pokud se někdo díváte naživo, chce se vám mě pozdravit i v komentáři, tak určitě budu ráda, když napíšete do komentáře. A já vidím, že nám to teda jede, takže já začnu. Tak, si vypnu zvuk. Tak. Virtuální asistence obecně je potřeba se na to dívat tak, že začínala před 30 lety, měla nějaký popis a za tu dobu jsme se dostali někam. To znamená, opravdu je to prostě podnikání ve službách. Takže kdo je virtuální asistentka, tak to jediné, co v ten moment o tom víme, o té ženě víme, kdo dělá virtuální asistenci, že je to žena, která podniká ve službách, v online službách. A tam to končí. Jaký dotazy mě ale teďka dorazily, tak psala mě dneska v noci žena, že má 25 let zkušeností z praxe, z administrativy, jestli je to něco, co by mohla dělat, i pro ní to je. Před 2 dny mě, myslím, psala žena, která měla snad 15 let praxe, byl velmi podobný dotaz. A já bych chtěla říct, že určitě ano. Opravdu, ať máte 2 roky praxe, 10 let, 20 let, tak je to něco, kde tu výhodu máte. Naopak, v zaměstnání velmi často se vlastně i mluvívá o tom, že čím víc se blížíte přes tu 40 dál, tak na určitých pozicích prostě o vás přestává být zájem. V rámci podnikání já osobně to vnímám opačně a jako výhodu, když se to naučíme, jako tu výhodu vnímat, a to, že vy máte delší praxi. To znamená, máte více zkušeností. A je potřeba se to naučit komunikovat, ale v prvé řadě tomu věřit. Takže pokud se někdo v zaměstnání máte 5, 10, 15, 20, 25 let praxe, baví vás ta služba, tak můžete začít toto budovat při zaměstnání. Což znamená opravdu vytvořit si jako vedlejší příjem, vytvořit si to k tomu. Výhoda toho totiž je, že se nemusíte stresovat. V ten moment je o vás postaráno, máte hlavní příjemce zaměstnání a to vedlejší, co tvoříte podnikání, tak máte na to prostor a čas. Může to být samozřejmě náročnější z toho pohledu, že musíte v ten moment vyhradit ten svůj volný čas mimo zaměstnání na to podnikání. Ano, ale máte vlastně nějakou dobu na to, abyste budovali postupně to své podnikání. A já osobně to vnímám jako velikou výhodu. Takže ať už jste na rodičáku, nebo jste v zaměstnání, tak začínat s virtuální asistencí je veliká výhoda.
protože máte prostor, čas, nestresovat se, že nebudete mít z čeho zaplatit nájem a podobně a prostě začít. Tak. Nebo samozřejmě, pokud máte také velké rezervy třeba na rok žití, tak to je také možné. Ale já se většinou setkám s ženama, který takovou situaci nemají, nebo také ta situace může být třeba pokud máte partnera, který má firmu nebo podniká, vydělává dost za vás oba, tak je to taky klidně možné. To znamená, nemáte tam takovou tu existenční otázku. Není tam ta otázka, budeme mít na jídlo, budeme mít na ubytování, protože to nikdo nechce, zvláště když rozjíždíte podnikání, když se tvoří něco nového, tak potřebujete mít co nejvíc energie do toho vlastně vložené. To znamená, jakýkoliv takový stres navíc takhle důležitý, že to není stres ve smyslu toho, že mi došly modré ponožky a musím si vzít červený, ale že je to opravdu existenční stres. A to je něco, co velmi ovlivní vaši prezentaci, co velmi ovlivní vaši komunikaci s potenciálními klienty. Takže pokud jste v zaměstnání nebo na rodičovské nebo mateřské, jak se tomu říká, tak máte ideální dobu na to začít podnikat. Tak, teď pustím jenom ženy, které se sem teďka hlásí. Tak se jenom odskočím do vedlejšího okna. Tak. Tak. Protože vy vlastně v ten moment můžete si vytvořit, takže máte třeba zaměstnání, máte příjem takovej, a vždycky říkám, když už si vytvoříte 50-60% příjem a už se naučíte ten proces v rámci toho podnikání, tak potom už můžete opravdu uvažovat o tom odchodu ze zaměstnání, protože těch 50-40 zbylých už zvládnete, protože už máte naučeny ty procesy, už víte, jak s tím klientem komunikovat. My jsme zrovna dneska s ženama ve velkém kurzu už probírali vlastně ty jejich systémy, kde oni i můžou delegovat a tak dále, ale právě, že to je i to, kde pomáháme těm klientům, jak bychom jim mohli ještě více pomoci. Ale je to prostě komplexní téma a není to jenom o tom, že si řeknu, začínám teď být virtuální asistentka, dám jeden příspěvek a mám plno. Jo, takhle to opravdu nefunguje. Jsou ženy, které najedou na dobré svoje flow, mají třeba potřebu zaplnit 20 hodin a měsíčně, protože jsou to z děťátky, nemají tolik vlastně času a za měsíc mají plno. Jsou ženy, které se víc bojí, jsou víc stresující, nevěří si a za 4 měsíce dělají takové chaotické rozhodnutí, chvilku ano, chvilku ne a podobně. A to jde všechno cítit, to jde všechno vidět. Já vím, že se vám to nezdá, ale mně to ty ženy velmi často nevěří, ale vlastně to je všechno, co se takzvaně jako počítá. To znamená, je to o tom dělat ty kroky, postupné kroky, proto já jsem zastánce toho sepsat si to, psat si prostě ty postupné kroky, co udělám, co mě čeká, co potřebuji udělat, rozepisovat si to na co nejmenší kroky, ať se je můžu prostě odškrtávat a mít to vedení. A v ten moment je mi jedno, jestli stresuju nebo nestresuju. Můžu klidně stresovat. Ale když mám ty kroky, mám toho průvodce svého, který mě vede a já vím, že prostě jdu mechanicky krok za krokem, tak je to něco, čím se provedete i s tím, když se stresujete. Takže tohle je něco, co jsem chtěla tak trochu sdílet, právě i k tomu, kde opravdu dbejte na to, abyste nabízeli takové služby, které vás baví, které umíte, které vás prostě, jste nadšený třeba, že je můžete dělat. A dneska jsem měla právě s ženama z velkého kurzu hovor a já jsem taková nemocná teďka a oni si tam ze mě dělali trošku srandu, že teda kdyby oni vypadali nemocně tak, jak jsem vypadala já, a protože ještě bylo, říkám, to byly filtry, teď to světlo a tak, takže by teda to bylo zlatý a že vypadám skvěle. A tak já jsem říkala, no jo, že taky to je tím, že já teď zrovna dělám to, co mě obrovsky baví. Kdybych měla dělat tabulky zrovna teď, tak takhle zářit nebudu. Takže i to je jeden z dalších důvodů, proč určitě zůstávejte u toho, vybírat si takové služby, které vás baví, které umíte, o které se vy můžete opřít a můžete lehce říct svou cenu. Že to není jenom o tom, že si lehkovážně určíme služby. Ono to je opravdu o tom, že vy ty služby máte umět, proto, abyste si je dokázali lépe nacenit, abyste věděli, že tu službu zvládnete, takže si ji můžete pevně dobře nacenit.
Mě včera pobavila jedna žena, která mi napsala krásnou zprávu. A já přečtu jenom kousínek z toho. A je to žena, která ještě před pár měsíci měla 550 korun na hodinu a to teda z hodně velkého donucení. Na začátku roku, myslím, se mi už dokázala donutit možná na 600. Velmi šikovná žena, opravdu úžasná. A napsala mi tak. Ona teď jedna poptávka vypadá tak zajímavě a ani 950 korun na hodinu neodradilo. A to je právě ono. Potom, když ti lidi chtějí vás, oni cítí vaši energii, váš entuziasmus, to vidí, co vy děláte, to, co vy jim řeknete, že byste jim mohli pomoct, tak oni chtějí velmi často vás. Nejsou to prosím vás výjimky, mám stejnou zkušenost, kde potom prostě klienti chtějí vás, oni nepotřebují, jsou služby, kde potřebují kohokoliv. Ale pokud míříte na klienty, který chcete, aby i pro ně to bylo důležitý, aby i oni, jim nebylo jedno, s kým spolupracují, aby i oni chtěli od vás podporu a vlastně chtěli ty vaše služby, tak opravdu se potom potkáte i v těch finančních rovinách a nejsou to výjimky. Někdy si jedna žena právě tvrdila, že ona už podniká 10 let a v životě nepotká klienta, který by jí nabídl za její práci víc než 400 korun za hodinu a že to, co říkám, není pravda. Ale vůbec jí nenapadlo, že se možná ona špatně prezentuje. Že ona sama nevidí hodnotu v těch službách, které dělá. Přitom ona měla obrovské zkušenosti, fakt nádherný. Měla nádherné zkušenosti, měla obrovský portfolio, dokázala obrovsky moc. A byla spíš, bych řekla, už na té pozici té líderky, manažerky. Ale ona sama se naceňovala vlastně za tak málo. Tím vzhledem, že to neviděla tu hodnotu, tak vlastně i komunikovala s klienty tím způsobem a přitahovala tento typ klientů. Takže to je vlastně něco, co je potřeba brát v úvahu, brát v potaz, že i tohle všechno má vliv na vaši sebeprezentaci. Pokud vy si nevěříte, i kdyby jenom částečně kvůli něčemu, že to víte, ale nevěříte, tak je potřeba ty kroky udělat asi trochu jinak. Nebo je potřeba si nějak v tom pomoci a prostě se rozhodnout. Já občas říkám, no tak se prostě rozhodni, chceš to takhle nebo takhle. Chceš si nevěřit, nebo do toho prostě jdeš a jdeš do toho naplno. Jo? Je to všechno na nás, máme to ve svých rukou. A tak. Takže takhle jsem trochu chtěla k virtuální asistenci a ke službám a tak. Kdo jste tady ženy, tak ještě dám jednou výzvu. Jestli máte nějakou otázku, tak klidně napište, nebo nějaké téma, o čem byste třeba rádi slyšeli něco, nebo se vám něco nezdá, nebo byste k něčemu rádi nějakou radu. Já zatím jinak řeknu, že máme, jak víte, máme měsíc virtuální asistence, takže ještě do 31. května platí zvýhodněná cena na technickou knihovnu. Tam máte dokonce 1+1 rok na technickou knihovnu, takže vlastně v ten moment se dostáváte na, já teď schválně zkusím spočítat, teď nevím, co jsem spočítala, jo, takže to ne, takhle, jo. Teď se vlastně dostáváte, že za technickou knihovnu zaplatíte 600 korun na měsíc po dobu 2 let, jo. Máte tam na měsíc 50%, kdybyste to chtěli jenom oťukat, máte tam na 2 měsíce, na první 2 měsíce 50% a pak tam máte na 1 rok. Takže mrkněte na to. A potom samozřejmě do konce roku také zvýhodněná cena na velký kurz Staň se virtuální asistentkou, kde mě teďka taky vlastně mě napadlo, ta jedna, že napsala krásný feedback, tak vám ho taky pozdílím. A tam nebudu dělat žádný úvod, protože ono to vlastně mluví za vše. A tento týden jsme měli online schůzku s klientkou potenciální a načasování perfektní, protože pár měsíců zpět bych jí neřekla o hodinovku jako teď, neuměla bych prodat své služby jako teď, neznala jsem svoji hodnotu jako nyní a nebyla bych si v té komunikaci tak jistá, jako jsem byla teď. Dario, moc děkuji. Domluvili jsme se, dokonce i na platbě předem. Tak a to je žena, která ještě jsme ani nedokončili ten velký kurz, on je na 12 týdnů, takže teď jsme byli u týdnu 9 a vlastně už jsou takové krásné
výsledky. Takže i tohle je něco, co je pro mě krásný, opravdu číst ty vaše feedbacky, číst ty zpětné vazby, nejenom to vidět, když se ženy rozletí a teď tvoří ty své různé projekty, o některých vím, o některých ne, nebo se dozvím někde na okolo, tak je to vždycky krásné prostě vidět, kam se ženy posouvají a tak jsem moc rád, když ke mně pak chodí nazpátek i taková slova a vlastně kde to, čemu já věřím, kde já to mám a moje podnikání takhle funguje, že nám kolem mě takhle funguje, tak můžu opravdu slyšet i od nich nezaujatě, že hele, fakt to funguje. Takže kdo byste ještě rádi velký kurz Staň se virtuální asistentkou, tak do konce května za 30% zvýhodněná cena. A jinak, koho to teprve zajímá, ta virtuální asistence, chtěli byste si tak trošku oťukat, zjistit, o co jde, jestli je to pro vás, poslechnout si pár hodin videí, pročíst nějaké ty cvičení, vědět, jak se počítá vlastně cenotvorba, jak to vlastně funguje, jak vlastně se dělá ta sebeprezentace pro virtuální asistenci, tak také mám takzvaný malý kurz, který je, myslím, za 997 korun, takže opravdu jsem ho nacenila úplně co nejníž. Takže tam máte minikurs, máte tam e-mailový měsíční kurz, 3týdenní kurz, máte tam spoustu retreatů, workshopů a nějaký e-booky, takže na to taky mrkněte a těch možností je spoustu. Mně osobně ty kurzy a tady tohle dává smysl v tom, že váš postup může být rychlejší. Já jsem si všechno procházela metodou pokus omyl, vyhledáváním, zkoušením a podobně, takže mi ta moje cesta trvala nějakou dobu, kdy jsem začínala v roce 2009 a vzdělávám od roku 2017, ale vlastně pak vidět to, že když ženy dostanou ty informace, tak se mohou vzrůst, začít podnikat a mít naplněné podnikání daleko rychleji. Někomu to podaří za měsíc, někomu za 3, někdo už za půl roku má 3násobnou hodinovou sazbu. Prostě jsou ty příběhy opravdu různé. Není to žádný podvod, není to žádný scam, není to žádné lákání, já nevím na co, ale je to prostě realita. Tak a zároveň bych vás chtěla pozvat, 18. června máme další setkání virtuálních asistentek v Praze. A tentokrát bude zase otevřené, volné vlastně na povídání, sdílení, na možnost otázek, to znamená, kdo nepodnikáte ještě a teprve to zvažujete, tak je to otevřené i pro vás. Stejně tak jako konference v září, to mě dneska přišel krásný dotaz taky dneska, a to právě, jestli je konference virtuálních asistentek zářivá otevřená i pro ženy, které ještě nepodnikají. Tak prosím vás, ano. Už loni jsme tam měli několik žen, které takhle přišly vlastně, nejsou virtuálními asistentkama, teprve o tom uvažují, teprve to nějak zaujalo a vlastně přišli tam a vlastně jenom ten den tam bejt, navázat ty kontakty, slyšet ty informace, tak se rozhodli, že prostě do toho jdou a vlastně mě napadá, co jsem četla tu zpětnou vazbu o té klientce, teď tu druhou, tak ta žena byla přesně zrovna i v tom září vlastně na té konferenci. Takže kdo zvažujete, kdo byste rád potkal se dalšíma virtuálníma asistentkama, s různýma speakerkama, mentorkama i naživo a ošéfovat si nebo oťukat si, že to fakt je, že to existuje, tak buď můžete 18.6. v Praze, to je takové neformální malé setkání na hodinku 2-3, a nebo 12. září v Brně, to je celodenní. Takže se na vás budu moc těšit, případně v tom Brně, jestli v Praze, tak aspoň z fotek. A tam to provází Terka Kršňová, která je ambasadorkou šťastné virtuální asistentky. Je to jedna z těch, co taky prošla mým kurzem, co má za sebou spoustu proměn a provází moc krásně ženy, takže vám odpoví na jakoukoliv vaši otázku. Tak, mějte se moc krásně, přeji vám krásný pondělní odpoledne večer, u nás už je skoro noc, u nás je 8:45, já vás moc zdravím z Bali. Pokud by vás napříště zajímalo nějaký téma, tak mě ho samozřejmě klidně pošlete a já se moc ráda k němu vyjádřím, jinak se v pondělí ve 2. Ahoj.